Každopádně vás tady zdravím u první části naší nový Let's Play série na hru Detroit Become Human. To je John Seed, který mi dělá problémy. Tohle z toho, dámy a páni, je přesně důvod, proč hraju videohry. Protože ve videohrách můžete dělat věci, které v reálném životě nikdy dělat nemůžete, anebo nebudete. Jako třeba uklízet po sobě. To je pro mě úplně neprobádaný teritorium. Jej, já dotykovým panelem na gamepadu tady umývám nádobí ve videohře. Tohle je budoucnost gamingu, hoši. No jo, čumí na hokej, je mi to jasný. Jste si jistý, že jsme v Detroitu a ne v České republice? Dobrá práce, Karo. Fakt dobrá práce. To jsem prostě já, no, hej. Mluvím s dětma, vidět si mě. Možná bude tím, že čekám v té dodávce před škol, ale chci říct. Co u té televize dělá? Co mu možná ten hokej líbí až trošku moc, ne? Tady 500 má splatit, nějaký exekuce a tohleto. A je to za náma, dámy a pánové. Detroit Become Human.